mediální výchovu, který mám mít do školy. A připravili jsme si tady ochutnávku MRE. Máme to ještě teda zabalený, takže to bude jakoby takový opening a rovnou ochutnávka. Unboxing a no. Takže já to odbalím. Jo, to. Švýcarák. Takhle rozdělávám, že vlastně to nejlepší. Máš pravdu. Tak. Nějaká faktura, zahodím. Tak. Já jsem se do toho teda ještě nekoukal, jenom jsme se koukali, jestli to v tom opravdu je. Takhle v tom dostane ten vyklík a nějakou takhle to vypadá. Nějak. Když se jenom pustit, jak to bude vzít. Tak. A uvnitř balení dostanete následující věci. Další pitlík. Jo. Tak. Či to už by už mohlo možná jít. Ten musí pitlík, ten nepůjde, ten nepůjde. Já teda doufám, že oproti předchozím videím se tohleto povede. A bude se líbit. No, protože tohle už je taková ta typická kategorie žrádlo a žrádlo je žrádlo prostě. Tak. Tak asi nějak představíme první... věci, co v tom je. Tady máme to hlavní jídlo, což je hovězí tacos. Tady k tomu nějaký ten papír. Tady k tomu papír. Já jsem hlasí, co to je. Ne, to je takhle držící papír. To je takhle do tohohle. Takhle ne? No, by na to mělo být asi nálož. Na tom bude nebe, no. Apple sauce with raspberry pure, co to je? To je apple sauce, jo, to je nějaká nějaký protlak z jablek nebo něco takového. To bude nějaký jablečný juice nebo něco. Počkej, ukaž tu konzistenci v tom. Ne, to je tam, jak je přesně dávky, tak něco podobného jablečního. A s tou s kdybych to řekl blbě, zdření z male. Jako jo, takový ten... Tak, takže malinová přesně dávka. Krekne. Krekery v tom máme, jsou sírový krekery. Pak tady jsou v tom nějaký mega dobrý cukříky. Tady jsou takový ty klasické věci, jakože co jsou potřeba, takže to rozdělám a smíjíme. Cukr nebo něco máme spoušit. To jsou ale je to rozkazné. Tady je v tomhle, jo. Tady v tomhle... Ne, postupně musím. Tak. Tady máte klasický třeba. Tady máte papírový kapesníčky a takový ty klasické věci na použití, tady jsou. Jaký krémr, co to je? To je cracker, ty kule. A jo, krémr. To je asi nějaký, no, něco. To bude nějaký míčko. Tady to bude asi cukr. Ne, tohle je kafe. Tohle je instantní káva. Yes. Tady mám vlastně nějaký batušek. Nějaký cukr asi, sladidla. Tady máme sůl. Asi batužek na to jídlo nebo na nějaký věc. Nějaký batužek, jak píšou. To je asi nějaký hajzl papír nebo něco. No. A klasický americký sirky. Jo. Což bychom si to asi mít neměli. Vytrhnou. Pak dále tady máme, jestli to čtu dobře, dvě tortily po 63 gramech. Jo, tortily. Tady to vypadá strawberry, jo, tady je nějaká jahodová omáčka. To je jahodová, juice. A tady máme, na to jsem se těšil, to je arašidový máslo, který si dáme na ty krekry a to je hrozně dobrý. Jo, tady máme nějaký, to zkus přečíst, nějaký grepový blbos. Tady na všechno máme. Máme tu lžičku na to. Jo, tady je ta blbost. A... To nevím, co je. Tady máme ohřívací pitlík. A tady je asi nějaký normální pitlík. No to je ohřívací pitlík. Jo. Tak to by mělo být asi všechno. Dojdi pro sklenici s vodou. Jo. Dáme si to ohřet. Jo, tak
Bude náš kameraman. Ne. A ještě toho využiju. Čas pro takové ty podrobnosti. Sehnali jsme to, já nevím, že to na jakém webustu to. Dáme to tam do toho, do videa. Jo, to bude, určitě všechno bude ve videu, ale já to teďka řeknu pro ty, co to chcete vědět hned. Cena se pohybuje okolo 220 Kč podle těch druhů. Je to zhruba takové těch 200 Kč. A máte v tom zhruba tyhle věci, akorát právě ty druhy, tak to se může lišit. To... Jsou různý menu. No, různý ty menu, prostě různý jídla. Jo, to je tady máme, tak. Skleň si s vodou. Tak, to vydej. Tak, a teďka přesně návod. Kam se to máš? Tak říkej mi. Ty čáry jsou tam, tak mi říkej, jestli se to překonáte. Počkej, ne, počkej. Ne, počkej. To dobře posadáte. Tady jsou dole čáry. Ty dobré, jo, tak dobře. To jsi dobře posadal. Dobře seš, ty vole. Já na to se... Půjč mi to. Tak to tam laj. A to musíš internet. Ah. Počkej, ale to musíš nějak... Počkej, to budu držet. To podrž. A co mi? Musíš takhle. Počkej, počkej, počkej. Jo, tak to už asi máme, no. To je akorát, to je přímo akorát. Tak. Teďka máme připravený také to tako. Toho asi máme nějaký nasypat. Počkej. Máme asi otevřít. Filling, to je filling, to je. Tak. Tak já se musím zapytal. A nemělo dostaneš to tam. Takhle se to tam dá. Jak se to zavře, asi ne. Tak. Teďka se to vezme a ne pro sebe. Mě celkem zajímalo, jak tohle to funguje. Ne, mě taky, ale to je jedno. Takže potřebuji nějakou říšku. Tak, tady mimo to obřát. Teďka to asi stopnem. Tře. To na mě syčá tady. To si... Tak, krásně se to kouří. Tady máme připravený. Tak, je to vůbec. Tady máme si nějakou tu žičku, ale my asi jelpíš... To bude na to tako. No, jelpíš na to dva. Tak. Nebo tak asi použijem nějaký normální žice. Tak asi dáme tuto. No tak dobře, tři. A ano, měli jsme pro to přesně dávka, nejde to bude. Tak. Tak to. Máš profesionální vojenský žičku. Ty pičo, to je dobrý. Tak? Tady vytlačím něco líp. Mě to schválil na tu žičku, jestli to bude. Mě to schválil pitlíky. Ale co to teda máme, to má být tablečnou malinu. To je přesný dávka, hele, normálně klasická přesný. No je, ale jako jakou chuť to má. Ale malinu. Mě to asi nebudem... Jabka jsou tam vždycky, protože přesný dávka. Mě to asi nebudem dojídat celý, protože to by se nějak trochu nestíhalo, ale já vždycky od každý tý věc se ochutnám. Jo. Ale to hrozně dobrý teda. To je nějaký ten cukřík, ten by měl... To není cukr. No, žvěkačky. Tady pak si uděláme kafe. Tady máme tyjo. Jo. Já tenhle ten... Teďka si asi pustíme tady do těch krekrů. Na což tady máme to máslo, kde to máš? Tak. To vypadá hodně hezky. Vem si to. A na teď, jo? Pojď, pošli tam. Pošli to, pošli to. Co to je? To je dobrý. Co to máš? Vždycky to chudná tak, jak jakoby to pizza koření. Jak pizza brambor to chudná. Cheese flat cracker. To má chutnat jako pizza, to má být pizzový crackery. Mm. Ty vole, ty jsi to dobrý jak svině. Co no. My to asi pak dojíme za kamerou, ale... To si dojíme za kamerou. Ale... Nedáme ještě kameramanovi ochutnat. To je fakt ale hodně dobrý. Tak. Tohle to by možná... Nevím co je, já to rozdělím. Ty říkáš, že jsou tortily. To jsou tortily. Ale to se dá to tak. To se dá později. A teďka... To máš nějakou blbost. Já přinesu ty nějaký chleby tady. Profesionální tousták. Jo, já jsem tady zase začínat. A dva nože. Tady? Já mám profesionální tousták. Proč jsi na to připraveno? Já tam zatím jenom cukr. Co je plný, tak to nech tady. Tak. Jo, to musím tady. Si nedáme. No, by bylo možná chytřejší ty chytíky takhle jako... Tak. Jsme se... Na to, namaž to na to bolo. Já myslím, že se vám teda dost dělají chutě, ale... Bude to dobrý jak svět. Určitě pokud chcete, tak samozřejmě pak tady budete mít... Možná už teďka, nevím, jestli se mi to povedala, mělo by.
mít odkaz na tu stránku. Roztrh to už, to roztrhaj, roztrhne. To neroztrhneš. Nebo jo, si jo, nebo... Tyhle corner. Máš dřít za roh. A jo, ale to dobrý. Má je celkem kvalitní a ty vole. Takže to, ten jam. To, namáš to na ten jeden, na druhý, tam plátnu to. To vezmu na iPhone, mi to jde. Takže na jeden jenom. Na jeden, na druhý to vezmu já. Tak. Tak máme teda nějaký jahodový jam. Což by mělo být prostě normální hlava, něco takovýho. Tak. Teď to čo? O to prdele, já jsem ne... Takový. Já jsem tohle tam nešikovnej. Jako jedička úplně. Už to z toho leze. Oh damn. Určitě teďka myslím, že by to mělo být... Oh damn. Už to je venku. Ježišmarja, co to je? To je arašidový máslo, kámo. Jestli to lidi teďka vidíte na kameru... Jestli to vidíte na kameru... Vypadá? Tak to vypadá fakt jako velký pořádný hovno. Vypadá to jako hovno. Takhle to vypadá jako hovno. Ale to nechutná celkem... Celkem dost normálně. Jsme to různý prase. Tyva, tam toho nic. Bude. A to máš jako jídlo na den? To máš 2-3 pětlíky na den. Ty vole, to musíš sežrat. Tady popřu. Tak, jdu ochutnat. Ty chleba jsou celkem... Jo. Ty vole, to je dobrý. Já mám profesionální toast, já zase nejdi, se to jedno. Měl by se dostal to ještě krekry, ale... Dobrý. No sežej už to tam to. Kurva, já jsem nějak nalepený. Počkej, já si teďka dáme stříká se do mojej druce, tak já to už nebo lepený. Jo, tak tohle budu muset nechat odstát, to je v prdeli. Jo. Tak, jsme zpátky. Jsme zpátky a po střihu mám takovou špatnou zprávu. Tohle ten, tuhle tu věc asi nebude moc použít, protože se tady píše, že to máme nechat stát 30 minut. Ale... A to je jako co za věc, to je nějaká to je pití, to je pití. To je pití? Jo. Je to nějaký grepový pití to vypadá? Hrozně dobře to voní. Dej mi to. No to i bude střih, že? Jo, tak dobrý. Tady máš na stole! Co tam ještě je, jo? Jo, to je ten normální straček. Počkej, tak. No a jelikož my bychom to asi nestihli, tak prostě to bude, představte si prostě grapefruitový džus, to jako nebude asi nic zvláštního. Jestli víte, o co jde, tak to je tank, jestli znáte tank, tak mi ten práškový pití. Teď to bude to samý, tak tady nám. Tak tady máme nějaký ten půl litr. Tak. Jestli doufám vidíte. Já mám ten půl litr vody. Pojď to takhle držet. Jo. Drž to takhle. Jo, tak. A to je otevřený. Jo, to do toho máme nalejt, jo. A proč to nemůžeme nalejt jakože tohle tam? Jako na sebe. Protože jsi to dělá v tomhle. Ježišmarja, ty jsi takový retard. A počkej, ještě trochu. Tak. Tak, teď to půjč. Ježišmarja, to už bude. Teď se to takhle přeloží. Pěkně se s ním hezky zašejkuje. Ale já myslím, že to ani nebude muset dávat to půl hodinu, to je jenom normální džus. Když tohle vše to bylo, tak to tak tohle jsou teda co, nějaký žvěkačky nebo cukry? Asi jo, já nevím, kde se podíváme. Já bych to teda zkusil otevřít. No všechno, co tam píšou, by mělo jít otevřít bez pomoci nožek, ale... Ne, s pomocí nožek. Já to moc nevyčítám. Jako většina tam těch pikníků jde, ale... Tak. Tak.
ještě chvíli. Tak, 34 jsem to promíchal. To právě něco jako orbitky, jo, 34. Jo. Ale tady ty orbitky. Ještě asi, promíchnu, protože tady asi necháme, to si necháme asi až nakonec. To si necháme nakonec, to si myslím, že... A tady máme hrozně moc ještě těch mazáníček. To se pojďáme, že? Já se jenom... Do prděle, ono to teď je. Já se jenom podívám na čas. Hele, 46, máme 4 hodiny ještě. Kudu. Tak. Krásně to je promíchaný. Tohle, ono to je modrý. No je. To je modrý. Když jako grebový, měl být spíš jako oranžový, ale... Bude mít... Počkej, počkej. Šmoulík. Podle to už dobře. Pičo, to je dobrý! To je tak dobrý! No jo, hej. Kámo, ale čivoro, to je modrý fakt. Ale to chutná... Není to chutná jak pomalu, když si vzpomeneš na to borůvkový to, takový ty... Pojď na kameru, normálně. Takový ty kuličko. No, to je i náš kameraman. No a... Pomocík. To chutná jak takový ty kuličkový, jak se to jmenuje, jak to bylo v těch kuličkách s tím... Čím jako svině. To je ze spola hrozně teplý. Když mám to teplý taky. Jo, to je to pěkně ohřátý. Tak to stačí už, to už je zbytek, ne? No, nějak tak to je. No, tak si to přelož. Tak, a máme tady hovězí tacos, to hlavní jméno, no. Tak pojď, jdem. Chudná to je tacos, no. To je tak nehorázně dobrý mňam. Tak ty v tom Ankáni stanu se tam je hodně dobře. Ale to je v Turecku, myslím, že tako. A tohle dostávají americký vojáci, ty blbečku. Je vlastně pravda, ale... Ale jako takhle tako si dělají, myslím, v Turecku. No, to je vlastně pravda v Turecku. V Mexiku. No, v Mexiku. Ale jsme zase tam blbej. Mňam. Celkem je trochu ostrý, to je dobře. No ale to má být ostrý, že jo? Teď nemíš se Mexiko, mám na všechno ostrý. Říkám, že je to dobře. Ale my se tady popáhneme, ne? Takže my se s váma loučíme, je to jiná kvalita, protože se nám byl foťák a natáčíte mě to tady odřít tu mobilem. Proto tu bolce ještě s ten svůj mobil dneska rozjímal ve škole, takže... No, stane se. Máme tady ještě kafe. Máme tady ještě takový kafe, který jsem dělal. Pak tady před chvílí. Kuba má ještě skořit svou žvejkačku, což je celkem zajímavý. Ne, žvejkačka to... No, ale to dochutnout. Pak ale chudná jak skořice. Mentol a skořice. Sedím dost. Jo. Pak tam máme nějaký to divný koření. Co to nevíme, jaký, co je. Jaký přátelé, že fakt nic nebudu, či to jist nemám. Do not eat. Jo. Do not eat. Já tam napsal říct do not eat a je tam ještě obrázek s, jako s člověkem, který něco jí a kříže. Takže bys mi to asi fakt jist neměl. Do not microwave a kříže a kříže. Vůbec jenom, čím to teda bude. Čističeho vzduchu. To na sebe do něčeho, máš to jako čističku vzduchu. Oxygen absorber. No každopádně... Takže nic, takže čau, doufám, že se video bude líbit a zdar.